Luffy, já si myslím, že jo. Já si myslím, že dojedeš. Oh, let's go. Welcome to the Detroit Experience. I'm an android and I'll be your hostess. Before we begin, let's make some adjustments to optimize your experience. Tak, text language, jestli se nemýlím, tak tady je čeština. Tak. Nějak, Luffy, když budu stát třeba v koloně, já to nevím, Luffy. To nevím, jako spíš počítám s tím, dejme tomu spíš s tou možností toho, že bych radši jel natankovat, no. Jako chápu, že tam bude aut jak sraček, to chápu. Ale jestli máš už z rána dvě čárky a ještě bys mohla teoreticky stát v koloně, abych to neriskoval. Tak dám vám tady střední titulky. A pozici kamery doladíme podle hry, jo. No, to bych asi nechal tak. Thank you. Now select your profile. Se plně ponořit do příběhu s pokročilým ovládáním férové výzvy, níž chyba může znamenat ztrátu postavy. Let's go. Teď to nebudeme hrát jako plebové, ne? You are now ready to begin Detroit. Remember, this is not just a story. This is our future. Tak, teď se uvidí, jak to pojede. Jestli nemůžu pomoct, ale on vypadá jak Sterak Dary, ty vole. Vidí, já si myslím, že to jede v pohodě, vole. Zvuku, je to v pohodě, nebo je to moc nahlas lidi? Všechno v pohodě, jo? OK. Tak bylo tady. Tam něco je? Tak, moment. Jo, takhle, OK. Čichavě zakrslí, let's go. Ty vole, v tom ovládání bude strašný bordel, lidi. Já úplně vidím, jak někoho omylem zastřeným, protože mi to vzalo špatně, vole, pohyb. Já to mám úplně před očima. Tak pojď, Steraku. Nepak ho máme. Tak, to bude kapitán Ellen. Ty ve lidi, ta grafika je ale úplně popíči, ty vole. Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Do you know if it's been behaving strangely before this? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Has it experienced an emotional shock? Gashby, very hot. Gashby. Listen.
Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Jo, podle PR možná, ty. Takže jak tomu actually musím přijít, kliknu. Jo, dobrý, už got it, to ovládání. MS-853 Black Hawk, ok. Tady pak máme tu druhou stopu. Nebo tady jakoby jenom tady tohle z toho. Tady ještě. Ty kokos, tak toto je hodně cool jako. OK, takže za Connora to bude vysloveně jako detektivní příběh, chápu správně. Tohle vykradl i Cyberpunk, tuto mechaniku, vážně jo. Já jsem Cyberpunk ještě nehrál. Takže já vím hovno, já furt čekám na to, až to dají dokupy, ať si to můžu vychutnat. Jako. Takže tím, že sbíráme ty stopy, tak se nám zvyšuje šance na úspěch. OK, got it. Že to je trošku creepy, ty vole, tady tohle stop. Já si to dřív Blizzard vydá Diablo. Na to bych úplně nespoléhal, popravdě. Po tom, co se v tom děje, ty vole, Blizzard, tak na to bych teda nespoléhal ani trošku. Tak, máme tady ještě tady. Dvě lidi, že fakt vypadá jako Starak Dary, vole, nebo se mi to jenom zdá. Nic. Okay. Tak, ještě tady máme nějaké snímky. Asi úplně nepotřebujeme vědět, ale aspoň víme, kde je. Vypneme hrnec. Ale co kdybychom si tady před nějakou akci dali pořádný žgabanec? Co by na to? Tak, tady máme ještě mrtvýho fízla. Policista DPD, dopravní podnik Drážďany, asi. Rozstřel kulkou, to je blbý. Zesnulý, to jsem rád, že jsem na to přišel, to bych nepoznal. Pouze jedna střela, OK. Takže
Takže on ho několikrát postřelil, nejspíš ten policajt. Ta malá holčička to viděla. Detroit Police Dept? Ale jen možná? Ne, to je dopravní podnik. Tím jsem si víc než jistý. To je dopravní podnik Drážďany. Ganu si vezmeme. Tak, máme, co tady máme ještě? Piči, ty vole, to bylo nahlas lidi. Tak, mrkneme tady. Pak tady máme dál. To už jsme viděli, ne? Tak. Tak, ještě tady. Zesnulý je 100% mrtvej. Tím si můžeme být jistí. Takže kolik teda vystřílela těch nábojů? 4. Takže 1, 2, 3. Takže jenom 3 náboje. Takže to byly 3 náboje a potom čtvrtý jsme viděli na zemi byl položený. A jeden byl vystřelený do toho fízla. To byly 3, 4, 5 nábojů, jestli jsem správně počítal. Jo, a teď už jenom tady kupředu. OK. Model PL600 seriové číslo blabla. OK. Tak za chvíčku z toho začne být podle mě intense as fuck, ty vole. Koukni na to, co měl taťka v ruce. Mně se líbí, jak ten android tam drží tu malou holku jako rukojmí a Connor si tady prostě chodí a pěkná bota. No. To měl taťka v ruce. Tady to bylo, že? Takže on měl tu rodinu tak rád, že když zjistil, že by měl být nahrazen, tak mu ruplo v kouli. Let's go. A je kuš. Jdeme tam lidi. Tak, chvíličku mi to trvalo, než zvládlo otevřít tu záclonu. Stay back. Don't come any closer or I'll jump. No, please, I'm begging you. Půjdeme pomalu, půjdeme kurva pomalu.
going to hurt you. I just want to talk and find a solution. Talk! I don't want to talk. It's too late for that now. It's too late. Are you armed? Yes. I have a gun. Drop it! No sudden moves or I'll shoot. Odhodíme tu zbraň. There. No more gun. Žádný zbraně. They were going to replace you and you became upset. That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with. Tak chvíličku se jemně se posuneme. You and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong. She lied to me. I thought she loved me. Co lidi mě z toho mrazí, kurva. She's just like all the other humans. Daniel, no. Listen. Budeme na něho hodní. I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault. I never wanted this. I love them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. No to nevím, ty vole. There. I did what you wanted. Listen, there are snipers on every roof. Let the hostage go. You have no other choice. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Dobrý. That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. To je to, co bych řekl. I don't want to die. You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word. Okay. I trust you. Uzdí. Pakuj do piči. Vážně. Well, ale je to asi nejistější věc, co mohlo udělat, no. You lied to me, Connor. You lied to me. Well. Jo, Luffy, možná mi to trošku brnká na city tady tohle. Tahle scéna má asi 8 konců nebo tak nějak. Hádám, že jsem trefil jako dobrý ending. Toto je vývojový diagram scény. Můžete si zde prohlédnout cesty, kterými jste se mohli vydat. Ty, které dosud čekají na prozkoumání možnosti, které jste si zpřístupnili. Z každého uzlu můžete získat body, které lze utratit v bonusech. Odstřelovači zabili Devianta. Vy řekněte, že on ještě ke všemu mohl žít, ty vole. Protože víte co, mě moc nedává smysl. Tohle se by byla jedinečná příležitost, jak prozkoumat robota, kterému jeblo v bedně. A tím, že ho zničíte, on vám neřekne vůbec nic. Jo, toto, nevím, jestli jako toto byl dobrý ending. Já jsem jako chtěl, aby pokud, já jsem prostě chtěl, ať to přežije i on, byť je úplně, vole, fucked up. Ať to přežije i ta holka, jo. To radši ať zdechnou ti fízlové, ty vole, asi, nebo já nevím, vole. OK. Skočil dolů. Já jsem měl tak trošku strach z toho celou dobu, aby neskočil i s tou holkou, ty vole.
This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 languages and dialects. And handles the kids' homework. Elementary school. Good afternoon. Hi. Can I help? Wow. Honey, it looks amazing. This is exactly what we need. How much did you say it cost? At the moment, we're doing a special promotion on this entire $7,999 with a 48 months interest-free credit. And it comes with a 2-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode. Contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke. Excuse me, how much is that one over there? The NPA is slightly more expensive, but it has many other functions. Kámo, toto je fucked up, vole. There it is. It was a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name. Kara. My name is Kara. Lidi, já jsem úplně odmrdaný z té grafiky, jako. Ten je tak slízký, ty vole, že bych ho praštil něčím po hlavě v momentě, co bych ho viděl, ať bych byl Android nebo ne, ty vole. Ten byl tak hnusný, kurva. Takový ten, vole, slízký peďáček, ty vole, doslova, na první pohled. Takový ten, co se tě dotkne, vole, a chytneš trojitýho syfla, vole. Já jsem, jako jestli toto byl jenom začátek té hry, tak já jsem teda kurva zvědavý, co v té hře všechno jako bude. Že jak říkám, já jsem viděl pár scén, já jsem to nikdy nehrál. Toto je doslova jako first feel pro mě. Já ve zkratce tak nějak jako vím, o čem to je a that's it. To nevypadá jako elektromobil, vole. Toho znám. Jsem viděl už tady tohle postavu. A nevím, jak se jmenuje. Jde o obchodu Bellini Paints. OK. Že to tady máme jenom tak, abychom jako nasali atmosféru nejspíš. Kámo, ti androidi jsou ale úplně všude. Martine, já ti děkuju za follow. Vítej u nás. Použití GPS si následující klávesu. OK. Takže tady tohle mají všichni androidi stejný. Já se tady ještě s dovolením porozhlídnu, jestli tady náhodou není ještě něco. Becoming the master.
We can no longer live without them. They're in our homes, our schools, our factories. They take our jobs. They mind our children. They care for our old. Why do you look at me so, demon? I know who you are. I can see through you. You are the one by whom the evil will come. You are the one who will destroy Detroit. Okay. We can no longer live without the... Pan by měl přestat číst Bibli. Just saying. Tak, takže tady jsme měli jednoho tady tohle z toho splašence. Ještě se mrkneme tady do okolí. Nevím, já kdybych měl nějaký dolar, tak mu hodím, ty vole. Lidi, já nevím, jak to děláte vy, ale jak když vidím takhle jako žebráka, který prostě neotravuje lidi a doslova jenom prostě sedí, tak já mu vždycky nějaký prachy nechám. Greenwich, já ti děkuju za follow. Tak, zajdeme si teda nakoupit barvičky. Identification verified. Děkuji, že trvala být na něčem takhle závislý. Here is your order number 847. Bude Foxy stream. Please confirm payment. Okay, zaplatíme. Payment confirmed. Transaction complete. Jo no, kdyby měl bezdomovec PayPal, tak mu tam hodíš malé dono, že jo? Já si taky říkám, vole, že by se měli, vole, bezdomovci taky trošku modernizovat, vole. Greenwich, vítej u nás, vítej u nás. Takže teď jenom se zvedneme a jedeme prostě domů. Máme tady ještě něco, na co bychom se mohli podívat, vypadá to, že ne, hele. Tak, dobrý. Čepnutí úhlu kamery. Jo, ok, nice, nice. Jo, takže tam dál, můžu tam jít? Můžu. Ale já jsem se chtěl jít projít. Teď mám dilema, jestli na to koukat, nebo si to zahrát. Hele, Viriote, můžeš udělat obojí. Protože to, jak se budu rozhodovat já, tak to bude tak nějak jakože odrazem toho, jak bych ty situace řešil já. A pak, jak uvidíš, jak jsem to hrál já, tak si to můžeš zahrát taky, protože ty budeš mít konec úplně jiný. Když se budeš poctivě rozhodovat jakoby podle sebe. Where the fuck you going, Tin Can? Hmm? Okay. What are you doing? Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Tak to si myslím, že ne, kamaráde. Alright. It's enough. Leave it alone. Let us teach this bastard a lesson. You damage it, I'm gonna have to find you. Jako víte, co to je, kdyby někdo... Někdo prostě praštil třeba kladivem do auta, ty vole. To stojí $7,000 do píči.
To je fakt jako ranec peněz, lidi. Oni jsou takhle z oddělení od normálních lidí, jo? Android compartment, to mě poser, ty vole. Nejsem si mě něco jinak, on se rozhlíží, dívá se okolo sebe. Zatímco ostatní prostě stojí a prostě jenom tupě civí. A tady tenhle ten Andrew, on se rozhlíží. Ho zajímá, co je v jeho okolí. Baterko, zabanuj toho, vole, bota, prosím. Děkuju. Měli jsme tady? Aha, OK. Takže to mělo i více jako... Dobrý. I don't even know. Foxy vtipne. Dej mu pořádný tum-tum, baterko. Jen mu ho vytum-tumuj. Pořádně. Tak lidičky, dejte mi ještě, já mám takový dojem, že ono mi to grabuje, proč mi to ukazuje Steam dole vpravo, to nevím. Zajímavý. By úplně nemělo, ale dejme tomu. Jo, je ty vole. You coming? Jemu já si nemůžu pomoct, ale... Kara se jmenuje. Mně přijde, že ta androidka je taková, ty vole, na pohled taková strašně bezbraná. Get started down here, then you do upstairs. Já jsem jenom Fligo nečekal, že je to tak jako rozvinutý. Teď jako bez prdele, jo. Ne, baterko. Od pohledu, tady ta postava od pohledu je prostě dimenzovaná na to, aby s ním člověk soucítil. TV on. Okej, vyneseme jeho hovna, vole. Je zajímavé, jak by vypadal androidí hokej, vole. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here! No, o to mi baterko jde. O to mi jde. Bychom to mohli najebat tady do koše, ne? Ušetříme si práci lidi. Ja. To takhle by to vypadalo u mě, kdyby se mnou nebydlela Luffy, ty vole. Yeah, I can get that. Yeah. Čukám se na to hrabě, vole, Alexa od Amazonu. Tak budeme intenzivně matlat talíře.
Dělej mi, voda je drahá. Ty vole, co plyn? Co pak voda? Ale co plyn? Počkej vole, až ty smaž se přijde vole učit za plyn, vole. Nehraju flipa, hraju to na klávesnici. Bring me a cold beer. Right away. Já bych mu to jebl o hlavu, vole, kdybych mohl. Ty vole, taková troska, ty kokot. Čumí na NHL v 10 FPS. Tak víš co. Tam jsi to řekl, elektřina je drahá, tak to dal na eco mod. Tak, co pak máme tady? Made van. Takzvaně čerstvý vzduch. Tak, co pak můžeme udělat tady? Ale tady máme košíček. Pozbíráme prádlo a rovnou mu do toho nachčijem, vole. Akorát teda nevím, co by měl Android chcát, vole, motorový olej, tak maximálně. Tak víš co, Variote, to je dvě mouchy jednou ranou. Koupí si Androida, aby mu ten barák přestavil. Jako ono, jako 8000 dolarů je fakt jako, vole. A jako ranec peněz. Ale když se nad tím zamyslíš, tak to zas tak moc není, vole, za to, že de facto to udělá no, za tebe. Tady s tou myší krouti nějak čurák. Rudý led, aceton, lithium, thorium, kyselina, chlorovodíková. Tak je to smažák, ty vole. You shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous. I'm sorry, Doc. You stay the fuck out of my business. Unless you wanna piss me off. You wanna piss me off? No, Doc. Smažka skurvená, ty vole. Je mi líto toho prska, říkali, že te kaře mázli paměť. Bůh ví, jaký měli mezi sebou vztah. Co pak vztah deli? Já si dokážu dosáhnout živě představit, co to vole vymaštěný hovado s tím androidem dělalo. Mrdám ti na odpadky ani náhodou, vole. O tobě dělat nebudu. Nedostal půjčku, haha. Jo, tak já za něho fakt musím uklidit, jo. Píčo. Uklidit kuchyň. Vičky, kdyby vám to náhodou na vaší straně trošku trhalo ta hra, dejte mi to vědět. Protože ono, ten Detroit, já jsem si o tom něco málo četl, on je trošku nestabilní na počítači. Takže kdyby to trhalo, jakože moc, tak mi to dejte vědět, snížíme detaily, jo? Já si myslím, že ta hra jako nutně nemusí jít na ultra. Jo, kuchyň. Já si všímám, že tu a tam to trošku jako trhne. Jde ta hra krásně plynule? OK. To rád slyším. Uklidit pult.
Si bych řekl, že jí auto nesejmul, no to v žádném případě, Veriote. To vůbec, vole. Co se stane, když, vole, se postavím té píči, vole, před ten hokej, vole, co bude dělat? Zkusíme ho trošku popeklit, vole, kokota. Out of the way, for fuck's sake! Jo, tak oni mysleli na tohle. I did not expect this. Ona do toho koše dala i talíře a ty bys je tam nedal, vole. Viděl jsi, jak to bylo zamarasený. To už není ani na umytí, vole. To je tak jako vzít do ruky a zeblít se. Hele lidi, já vám musím ale říct jako jednu věc, vole, o tajtanské hře. Já jsem se nikdy necítil tak vtažen do příběhu tím, že vynáším odpadky. Tady je doslova zábavný vynášet odpadky. Kropy, nazdar! Čiu, zdravím čerstvého full-time streamera, kde máš židolistu na nájem. Bez toho nejsi ten správný full-time streamer. Hele, Kropy, na židolištu je čas. Jo, jestli po mně chce někdo hodit prachy, ať to udělá. Ale nikoho do toho nutit nebudu. Už tak stačí, že jsem tady na kanále zapal reklamy. Fuck, man. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Můžu si s ní konečně promluvit. That's a pretty toy. What's its name? Já si doslova takhle si představu, vole, barák, nějaký smažky, vole. Ale přesně takhle. Daníku, ahoj. Ale potřebuji pomoct, když zapnu Apex, tak mi to hodí engine error, neví nikdo co s tím. Daníku, najd na Steam, najdi si v knihovně Apex, klikni na to pravým tlačítkem a dej zkontrolovat integritu hry. To by s tím mělo pomoct. Maro, nazdar. U mě doma určitě ne. Takhle to možná vypadá na mém stole. To už jsem dneska říkal, že vole si musím uklidit. Americký fotbal se dosud bránil záplavě androidích hráčů. Nejvyšší liga pak byla exkluzivně vyhrazená pouze lidem. To vše se však může změnit po nedávné technologické ukázce, během které společnost CyberLife odhalila svůj model QB1000, neboli androidího quarterbacka schopného vrhat míče z jedné koncové zóny na druhou s přesností na 15 cm. V programové výbavě tohoto modelu nechybí více jak 1500 herních situací od základního rozestavení po specializované manévry, které lze aplikovat v reálném čase. Společnost CyberLife své největší prezentaci v Detroitu představila veřejnosti širokou škálu prototypu, prezentující potenciál nejnovějších technologií, včetně nejnovějšího modelu QB1000. Kokos. Hele, Kropáčku, jestli chceš vidět, jak to tady vypadá, můžeš se mrknout.
Můžeš se klidně mrknout, jak to tady u mě vypadá. Tady mám green screen. Tady mám jedno světlo. Tady mám další světlo, mám dva. Aby se mi ten green screen nebugoval. Tady mám svoje epické gotické závěsy na odstínění veškerého světla. A tady mám udělanou celkově jako odhlučnění. Jen co mi chybí jsou dveře, k němu jsem se bohužel ještě nedostal, ty vole, musím je koupit konečně. Tabletky, antidepresivum, obsahuje tianeptin, riziko poruchování. OK. Daníku, nevím. Nepovím ti. Já ani nevím, kdy ten stream bude dneska končit, hele. To sports. First up, basketball. As the Gears prepare for their critical match with Denver tonight. Radši to vypneme, aby ten mamert, vole, ze zdola nepřišel. No, co se týče těch dvou světel, Maro, tak ono to není zas tak dávno, co jsem měl jenom tady na tohle jedno malé. Pak kvůli green screenu jsem si kopal větší, ale nevím, se mi osvědčilo, když mám jakoby ze dvou úhlů nasvícený ten green screen, aby fakt jako, aby opravdu fungoval. Hele, ještě tady něco bylo. Já mám taky LED pásky, ale vzhledem k tomu, že oni mají strašně nízkou jakoby frekvenci obnovy, tak ono to bliká u mě na streamu, tak kamera to bere jako, že to bliká. Jo, a to já jsem nechtěl. Čongre, nazdar! Tak, máme tady ještě něco. Let's go. Tak tady máme nejspíš hotovo. Watch it. Neříkej, že máš mezi monitorama mezeru. Mám kropy. Já jo. Já mám mezi nima kameru. Neboj, kropy, buď úplně v klidu. Doslova to nikdy neuvidíš. No, jaká jsem fešanda, ty kokos. Detroit je mega popiči hra, fakt dokážeš hrát furt dokola, neomrzí. Ale já to jedu úplně poprvé. Kongre. Já to doslova nikdy nehrál, tu hru. Vytřít podlahu. Vytřít podlahu do piči, kde ale? I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Hezky usteleme. Pohodinda. Samozřejmě vyvětráme. A tady tohle to vypadá. Tu chci dom... Tak, to bychom měli. Promluvit s Alicí. My jsme měli ještě někde vytřít podlahu, vole.
Kde máme kýbl a mob? A tady je. Vezmeme tady hezky vyledu. Já tam tomu obětovala tolik práce tomu vytírání, asi jako když já vytírám. Dobrý, to bychom měli. Můžeme si pokecat s... O, co je tady? No tak toto neuklidím. Toto neuklidím. V programu nemám tapetování, takže... sorry boys, tapetovat nebudu. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Na matku se jí ptát nebudu. You're very quiet. I hope I don't scare you. Pak nám dala do ruky. OK. Víček ale od čeho? A ještě když to mi chvíli, já stejně zavřu okno, začal mi být nějaká, vole. Zjebeme mě zimečka. Já to tady potřeboval jenom vyvětrat, protože to tady, vole, po ranní sessionu, vole, v Apexu tady bylo, jak kdyby tady merdali opice, vole. Tak jsem vyvětral, teď je mi actually zima. Chuděra z takového otce bych byl taky v hajzlu. Aha. On bych ti, Veriote, mohl povědět svého. Znám jednu zátoku. Říkáš ledvinový kraj Oreo? Tak srážka autem, vole. Tak určitě, kurva. Za tu reklamu se lidi omlouvám, já to nějak No víte co, počkejte, já vypnu kartička, ať to tam neskáče, vás to neruší. Je co teď? Požádat Toda o nové pokyny, OK. What are you doing? I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. I think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job? Take care of his family? Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me!
What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Já si furt pamatuju, kde je ta zbraň. Jestli budu mít příležitost toho zmrda zastřelit, tak to udělám. Nazdar. Nazdar. Starat se o Karla. OK. Popiči dveře, pardon. Kamo, toto je doslova můj bejvák, až to tady pořádně rozjedu na Twitchi. Až na to piano, já neumím na piano. Přesně s podobným jsem pracoval, akorát to teda nemělo to tady ten velký kulovej kloup. Mělo to normálně jako, no to je jedno. Menší nerding out pro mě. Jo, takže my ho musíme nejdřív probudit, okej. Okay. Jo, Foxy, já si myslím, že tady tohle se úplně jako nebude jako hra, kterou si prostě zapneš a prostě dohraješ a jen tak přejdeš, vole. Amenito, ahoj. Zdravím, zaútočit nesmíš, to by bylo porušení prvního zákona robotiky. Děkuju za follow, vítej u nás. Kropy uvidíme. Kámo, tady ten android je úplně, vole, nějaký zvláštní. Tady tenhle ten robot působí úplně jinak než Kara. Ale úplně. A to nemusela být Kara ani nahá, ani retardovaná, vole. Víte, co je na tom nejhorší, lidi? Že já jsem mým bývalým povoláním, teď už ne, ale mým bývalým povoláním jsem robotik. Já jsem dělal z roboty do automatizace a tak. A jsem toho osobně velký příznivce. Jo, já prostě tomu fandím, já si myslím, že lidi by neměli dělat tupé manuální práce. Ale když vidím jako takhle super inteligentní androidy a jakože by něco takového jako teoreticky mohlo existovat. Tak si úplně jako nejsem jistý, jestli by to bylo dobře nebo špatně. Slyším něco o nahotě, už jsem tu. Píši víte zpátky. Viděl jsem vratný hlávek kropy.
Tak moment, chvíličku budeme bloudit, přece jenom já jsem tady v tom baraku poprvé. Psísko, ty mě tady hlídáš, ty jsi šikovný. Tady ne. Tak tady budeme asi chvíličku bloudit. Naše imerze je pryč, teď hledáme jenom jako východ. Do piči, máme jít nahoru. Ale kde, co to znamená nahoru, když nemůžu jako nikam jít? Lidi, kam mám dát ten tác, vole? Já mám takový pocit, že kvůli toho tácu já nemůžu otevřít žádný vrata, vole. Hlavní chod je u dveří, no ale tam mě ty hlavní dveře nechtěli pustit, hele. Já už jsem tam byl. Dívej, tu už jsem byl. A dveře, fuck you, ty vole. U toho stolu už jsem taky byl. Já můžu použít to robovidění moje. Všechno je zase v rovnováze. Lidu. Lidi, já se pokusím ze všech sil z toho neudělat šaškárnu, jo? Já se pokusím. Já se budu opravdu snažit, jo, to prožít. Já se pokusím si z toho nedělat prdel. Ale jestli mi dáte tác do ruky, vole, neukážete mi zanes ho tamhle, tak tady budu pochodovat s tím tácem jak čurák, vole, tam a zpátky, to se na mě nezlobte. Jo, to byl nějaký, vole, archeolog, no. Měl barvy, tak asi nejspíš malíř. Ale jako bejvák má pěkný, neříkám nic, vole. Dobré ráno, Vietname! Tak, roztáhneme závěsy, vole. Dobrej. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey. What happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids? I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now. A mě to už mi bylo řečeno, že se to hraje lépe na gamepadu, akorát já tady sice gamepad mám, ale nemám ho nastavený. A už jsme se jako dost drželi s tím nastavováním těch shaderů a tak, takže musíme to prostě vydržet tady na klávesnici a myši, nějak to půjde, hele. Mě zajímalo, chcete ho podržet? Špatně vyspané zvířátko. Hmm.
Pojedeme na výpravu. The opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Karla, jak moc velký jsi fanoušek offroadu? Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No, don't bother. Starving. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs. Se mi líbí, si mohl vzal do té skleněné výlohy, vole. Koukni Marku na Discord, hele. Do Break News. Television. Tak Marku, vítej, ahoj. Jakože dal bych si vejce se sloním. Taky bych si. A má drahá žena dojel. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Okay, Carl. Líčky, dejte mi vteřinku, protože mě za fičku přijde žena. Já jenom zajdu uklidnit psa. Hned jsem tady. Tak, jsem zpátky, omlouvám se. Najít si nějakou práci, OK. Nemám pečivo, zase jsem zvyklý jíst vajíčka s pečivem. Hele, ale já si taky osobně myslím, že jako jíst vajíčka se slaninou je taková trošku rozmazlenost. Já moc vajíčka nejím, ale když už jsem je jedl, tak většinou jsem si jako dával s tím, s pečivem. A Titanu odhalen život. OK. Ta Darwin, která byla před 19 lety vypuštěna za účelem zkoumání metanového povrchu Titanu. Titánu. Nyní nabídla data potvrzující výzkum mikroorganismů žijících stovky kilometrů pod povrchem. Pěkně, ty vole. Jo, v pohodě? Že? Ne, za... Všechno jsem uklidil za Karu a dokonce jsem zachránil i tu holčičku z té úvodní scény. Zatím jsem nic neposral. Jako já to mám tak od naší, jak jsem byl malý, že ze samotných vajíček se nenajím, tak tomu mám dát rohlík, to samé jogurt. Jogurt taky jím jako s pečivem, popravdě. Television off. Mankind is so depressing. Nothing but greed, stupidity, and violence. 5,000 years of civilization just to get to where we are. Okay. Tak co, můžeme ho joinknout? Dobrý, tak ne, tak ještě čumí na akvárko, dobře. Zajímavý šachy. Rád šachy. Moment, tady můžu točit globusem, let's go. Zahneme si šachy. No takhle. Fancy game of chess. Sure, yeah. On je rozmístil, já jsem si říkal, co tam do piči s ním dělá, vole. Chess it is.
ani nestihl, ty vole. That is a very odd draw. Well, I know that you don't like to lose, but you don't like it when I let you win either. A draw feels like an honorable compromise, no? One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. Yeah, taky baterko. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. To má strašně hutnou atmosféru, lidi. Ale jako takovou fakt, jako takovou jako reálnou atmosféru. Let's see where we left off. Remove the sheet. Víte, co je sranda, lidi? Tak tady ten robot, co je přímo před Markusem, Markus se jmenuje. Tak toto není žádné sci-fi, jo? Dobrý. Nenadarmo se to dá posuzovat jako test osobnosti, tady. Fuck. Jako myslíš, že až tak? Uklidit ateliér. Dobrý, no, tak teda jdeme uklízet. A toto budeme uklízet, vole, půl dne. Na konci ti to, myslím, vyskočí všechny ty rozhodující momenty, jak se rozhodoval v nějakých procentech, pokud se nepletu. Zajímavý. So, what's your verdict, Marcus? Yes, there is something about it. Hmm. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. House Flipper 2. Jako jo, no. Karlův obraz malovat nebudu. Malovat sochu. Nejten vůzíčka podobně Bishopovi z Alien. Vole, Fishy, nad tím jsem takhle nikdy nepřemýšlel. Možná trošku jo, hele. That is a perfect copy of reality. Johnny, dobrý. Painting is not about
replicating the world. It's about interpreting, improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. Go on, go, try it. Grab that canvas. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. S tím, jak se k těm androidů chovají, vole. Jak to je takový, vole. To je takový pochybný. Mně to přijde pochybný. Lidi nadávají na něco, co si sami stvořili, vole. To mi nedává smysl. Jak s očkováním? Ne, Lupi, to tady nemůžeš psat takovýhle věci. To je kdo? Hey, Dad. OK. Leo. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. Again? What happened to the money I just gave you? It just goes, you know? Yeah, you're on it again, aren't you? No, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, I think I do know why. you'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Takovým přístupem, jo. What's he got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough! Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Oj, takového čuráka, vole, měl rád. To mělo tolik What? Jako jo, asi podle toho, co bych nakresl, tak by se asi to nějak vyvíjelo, chápu. Jo, tady na tom, co si vyberu, tak na tom je jedno, co udělám. Výsledek je stejný, ale jiný proces. OK, dobře. No androids allowed. Okay. Yeah,
Na zamaštěná putyka odvedle, no jasně. Najít poručíka Andersona. Tak si je tady hezky projedeme. To pak tady máme. Cíl se otočil. To pak máme tady. Dempsey Edward. Tady striček Jamal, vole. Ukaž se. Ty vole, to je Bob Marley. Proč ten se netváří, vole, tady tu ten? Ukaž svůj gezicht. Proč je Anderson, Hank? Fízl. OK, máme tady Fízla. Dobrý den. Lieutenant Anderson. My name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. Už bych mu jebnul. I looked for you at the station, but nobody knew where you were. They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar. What do you want? You were assigned a case early this evening. A homicide involving a Cyberlife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators. Well, I don't need any assistance. Especially not from a plastic asshole like you. Just be a good little robot and get the fuck out of here. Budeme trvat na svém. I'm sorry, Lieutenant, but I must insist. My instructions stipulate that I have to accompany you. You know where you can stick your instructions? No. Where? Never mind. I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can. You know what? I'll buy you one for the road. What do you say? Bartender, the same again, please. See that, Jim? Wonders of technology. Make it a double. Je go hned podojí, ne? Tyhle, to je dobrý týpek toto. Kdo mám takový pocit, že bych ho srali dál, tak bych ho dostali kulový prásk, vole. No kuloprásk, vole. Did you say homicide? To myslíš vážně se hudbou? You wait here. I won't be long. Budeme trpěliví. Whatever you say, Lieutenant. Tak, nebudeme ho srát. Tady to vypadá jako sympatiák. Není to barák té Káry. Ale nevím. Joss Douglas from Channel 16, can you confirm that this is a homicide? Budeme čekat. I'm not confirming anything. Hele, nebudeme ho Hele, mě upřímně zajímá, co se stane, když prostě budeme sedět. Jestli se teda něco bude dít. A nebo ne. Následovat poručíka Andersona. Lidi, já ho naseru tady tím vencím, já ho nechci srát, ty vole. Androids are not permitted beyond this point. It's with me. What part of staying in the car didn't you understand? Your order contradicted my instructions, Lieutenant. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it? Got it. Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show. Yeah, that was the plan till this asshole found me. So, you're something an android, huh? Moniko, děkuji ti za follow. Just tell me what happened. We had a call around Hank from the landlord. Tell him he hadn't paid his rent for a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on.
Tak lidičky, tam se budou dít věci, tam se budou dít věci, ale nemyslím si, že by to měl být barak od Tekkary, protože on měl dva patra, tady toto je bungalov, toto nebude barak od Kary. Ale víte co? To se dozvíme až zítra. v tom nejlepším se má, jak se říká, přestat. Dozvíme se to zítra. Ve stavu podobnej, no to jako... Tak počkej, ne, že bych to sledoval, ale proč ti dávat follow převážně ženské? Fishy, to je dobrá otázka. Come on, já si udělala kafe a židuko ještě v klidu. Dobrý, tak si dáme ještě jednu scénu, ty vole, takové... Ty vole, no dobře. No dobře, ty vole, tak pokračujem. Worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning. Tak, co pak za tady mám? I'd say he's been there for a good 3 weeks. Moniko, ahoj. Ale pohodička. Arnold gets here. There's a kitchen knife over here. Jak žiješ? Probably the murder weapon. Any sign of a break-in? Nope. The landlord said the front door was locked from the inside. All no, ty kokos. Boarded up. The killer must have gone out the back way. What do we know about his android? Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. I gotta get some air. Make yourself at home. I'll be outside if you need me. Okay, takže budeme pokračovat dál. Veriote, o to nejde, ale já to zas úplně nechci přehánět, protože víš co, zítra nás čeká podobně stejně dlouhej. A jak se říká, ještě mám nějaký věci na dodělání. Ne, my jsme se to neměli dotýkat, god damn it. Oh Jesus, what the hell are you doing? I'm analyzing the blood. I can check samples in real time. I'm sorry. I should have warned you. Okay, just don't put any more evidence in your mouth. You got it? Got it. Fucking hell, I can't believe this shit. Jak s dětmi? Vidíš, grandel šup ho do pusy. Pak se tě někdo bude ptát, proč si to strkáš do pusy? To je v pohodě, já jenom dokážu analyzovat vzorky bez čekání. Žádné otisky. Each letter is perfect. Co pak tady máme dál? Chris, was this written in the victim's blood? I would say so. We're taking samples for analysis. Tak. Ten tam mi to s tou myší ujede, sorry lidi. Eden Club. Tady někdo rád olizuje pet flašky, ty vole. Red ice. Seems our friend Carlos. Carlos Ortiz. 19 dní. Není divu, že je ve stavu, v jakém je. Máme další. Takže náš zavražděný byl aj trestaný, dobře. Očividně se tady bojovalo. Na PC to prý tam již dělá, že si hodí freesa, jako jo. No. Tu a tam prostě ta kamera udělá To bude sranda. Dobrý, promáčkli na prudký náraz. OK. Někdo dostal potla mě. Fingerprints. Okay, mrkneme na to, co se tady vlastně stalo. Takže týpek letí, špekoun letí k zemi, dobře. Podíváme se na hrnec. Deviant se bral nůž. Jo, takže nejdřív ho zmatla teda pořádně pálkou. A on se začal bránit. OK.
Takže sebeobrana. Tak, co pak máme tady? Další. Tady další, vole, jahodové dny. Tak, co pak máme tady? Okno, no bomba, ty vole, já jsem čekal, vole, že tam něco bude. Gossips Weekly, sex android, s androidy je oficiálně lepší, je nám líto, dámy, ale Bakelit má navrh. No víš, Bakelit neodmlouvá, vole. Mark Water a Nancy Reisel asi spolu vyrazili do společnosti. Výsledky našeho průzkumu jsou zde 68% mužů dává před sexem se skutečnými ženami přednost androidů. A vzhledem k 52% mužů, kteří tvrdí, že takovou zkušenost minimálně jednou postupuje, teď androidí láska skutečně kvete. Udávané důvody těchto preferencí se mezi respondenty různí, ale my si myslíme, že známe ten pravý. Androidi poté nevyžadují rozhovory o svých pocitech. My god, tyhle, to je tak strašně fucked up tady tohle. Kde se na tom nejhorší lidi, že třeba v Japonsku už jsou vysloveně jako hotely, kde si prostě zaplatíš vstupné, oni ti odvedou do pokoje a tam máš prostě robotickou panu, s kterou můžeš jebat. Toto není jako žádné velké sci-fi. To už tady máme, jenom v menším ražení. Nemění vole z hlavy. Tyhle vy v tom všichni vidíte jenom pozitiva, jste normální, vole. Tak, co by tady mohlo být? A? Okay. The door was locked from the inside. Killer must have gone out this way. There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded. No. This type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time. Jako ale dokážu si představit, že zrovna třeba pro policii. Pro policii by něco takového bylo fakt jako fucking useful. Písmo von Cyberlife Sons. To je krasavec, ty vole. Myslíš tu robotí šlapku? Rudý led. Stejná sračka jako Fetova, tam ten týpek od té kary, vole. Ortiz Carlos. Tak, co pak máme tady? 28 bodný hrám, ty kokot. Ten mu dá řádnýho čouda, vole. Tak se na to mrkneme, jak dostal instakill, vole. Instakill a hned na to overkill, vole. Počkat, ale tady nemáme všechno. Rekonstrukce nekompletní. Ještě vydržíme. Tady máme sice všechno, ale to není konec. He was stabbed 28 times. Yeah. Seems like the killer really had it in for. Jsem dneska četl, jak baba ubodala týpka 22krát plus ohnula o něho pánvičku. Koko. Nějaký hráč PUBG očividně. Ještě někde tady musí něco být. Ještě to nemáme kompletní.
zabili. Byli venku. Říkali, že našli něco podivného v koupelně. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem byl v koupelně už. Dokáže si Luffy představit, že by to byla taková pecka, ty vole, že by to oholo třeba naši kamennou pánev, ty vole. No chybí nám nějaký důkaz ještě. Chybí nám konkrétně dva. Jo, takže ven nemůžeme, venku to není, to je pozitivní. Já jsem se na to okno díval, ale tam nebylo jako nic zvláštního. I když pravda, já jsem tam mohl možná hýbat kamerou. To jsem neskusil. Kdo mi to tady leze, ty vole? Tady ale nevidím jako nic. Jako ukazuje se mi furt ten časopis, ale ten už jsme si četli, jako. Jo, takhle. Může. Stále víc a víc expertů hovoří o tom, že Cyberlife využívá svých 120 milionů androidů. Nahrávání soukromých konverzací svých zákazníků, které pak prodává svým obchodním partnerům. Přívan nejrůznější informací spojujících prezidentku Verenovou se společnosti Cyberlight tyto obavy jen prohlubuje. Několik organizací na ochranu práv spotřebitelů už několikrát požadovalo, aby společnost Cyberlight předložila seznam shromážděných informací i klientů, kterým je postupuje, když však společnost dosud odmítala. Požadavky na oficiální šetření zůstávají, alespoň prozatím nevyslyšeny. OK. No právě, ty vole, kde je ta koupelna, ty vole? Berio, to je úspěšně, jsme našli koupelnu. Sedantní nápisy. Ty vole, lidi tomu androidovi regulérně jeblo v bedně, vole. Ještě jednu tady někde máme. All right, I'm out of here. Thanks for the ride. Great party. Wait, Lieutenant. I can't stay if you leave. Much as it breaks my heart, this is where we part ways. I just need 5 minutes to finish my investigation. Please, Lieutenant. Remember the drink I bought you at the bar? Just 5 minutes. 5 minutes. Thank you, Lieutenant. Whatever. Okay. Dobrý, rychle musíme najít ten poslední důkazní materiál. Ale kde by měl být? A to bude on čo? To bude ono, lidi. Tady to svítí. Ty vole, Conore, otoč se, vole. Ne, tak to není on. Pak. Ty vole, kde je ta poslední? Možná jo, Veriote. Musíme to. Nemáme to kompletní, ty vole.
got it. Ty pičo, no, pěkně. Jako jo, Foxy, skoro to tak vypadá, ty. On ho ubodá až na zemi, okej. Okay. Lieutenant, I think I figured out what happened. Oh, yeah? Shoot, I'm all ears. It all started in the kitchen. There are obvious signs of a struggle. The question is, what exactly happened here? I think the victim attacked the android. Alco. With the bat. That lines up with the evidence. Vůbec mi ale do toho jako nezapadá ta koupelna. The android stabbed the victim. To chvíli trvalo, než jsem si to přečetl celý. It was trying to defend itself, right? Okay, then what happened? The victim fled to the bathroom. No, that can't be right. It doesn't fit the evidence. The living room. Je tam, já Luffy přemýšlím, protože mě tam furt jako nějakým způsobem nezapadá ta koupelna. Já jsem strašně zmatený z té koupelny jako. Tried to get away from the android. All right, that makes sense. The android murdered the victim. Nožem, to with the knife. Okay. Your theory's not totally ridiculous. But it doesn't tell us where the android went. It was damaged by the bat and lost some therium. Lost some what? Therium. You call it blue blood. It's the fluid that powers androids' biocomponents. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Oh, but I bet you can still see it, can't you? Correct. Yeah. No dobrý vole, ale jak to do sebe zapadá? Tak tady máme ještě něco. Žebřík tam byl. Že on joinknul ten žebřík. Vzal žebřík. Pak to vede ven. Moment, kurva, kde to vede do piči? To jo, tady je ten nůž. Můžeme už jít ven. Jedině to okno, s tím oknem tam jako nebylo jako žádná interakce, kromě toho.
Bermuda, no jo, ty vole, dobrý tip, kurva, já jsem se vůbec nepodíval nahoru. Já se furt celou dobu dívám po zemi, ale přitom to vede nahoru. Actually to dává smysl, jako. Hey, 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 what are you doing with that chair? I'm going to check something. Byl jsem vyprankován, vole. Co on tady ještě bude, vole? Ještě, že se Connor nebojí, ty vole. To uděláme na něho, my máme zbraň. Vyběhne, udělá bubu a dostane, vole, 10 gramů olova mezi oči. A teď bych ho zajebal. I was just defending myself. Napraskali byste ho nebo ne, lidi? Protože já se přiznám, že po tom, co jsem viděl, ten, že na něho on zaútočil. Ne, Veriote. Tady je nějaký konec. Tady někde Hank souhlasí. Kdyby nesouhlasil, to znamená, že odejdeme do toho auta a Devian zůstane v tom baráku. Tudíž by tam zůstal. A my jsme našli všechny možné i nemožné prostě clues a našli jsme ho. Takže nám de facto jako nezbylo nic jiného. Jako tady ještě bych přidal jako možnost jako nahlásit ho nebo ne. Jo, ale nevím, no, to je taková otázka, jako jestli vůbec by ten robot jako měl zaútočit na svého majitele nebo vůbec na lidi. Když jako ten majitel je, vole, feťák. Pravděpodobně by tě pak Hank neměl rád, tak klesla by ti reputace asi, jako nejspíš, jo. Jakože ubudal týpka 22krát, jako true, vole. Ale o tom ta hra asi je, aby vyvolávala tady tohle z ty otázky. Nic lidím. Dneska máme ND. Já jsem zjistil, vole, že máme nějaké, vole, pochroumané auto, tak se na to půjdu podívat. Takže se mějte hezky, uvidíme se zítra. Opět budeme začínat v 7, začneme nějakým Apexem a potom budeme zase budeme pokračovat tím. Budeme pokračovat Detroitem. Je to skvělý. Kokos, mně se to hrozně líbí. Fakt jako dobře zpracovaný. Ta grafika, to je, z toho by se jeden posral. No nic, já se mrknu, jestli tady máme někoho, za kým bych vás poslal. Máme tady...